Stand by.
Nebo když uměl naposledy venku. Na to každý sere, víš? Před než to bylo. Tam do ní se taky nanese, jako jo, ale jestli tam jestli máš 40, to je taky. Tak to nebylo. Já jsem ti říkal, že mu nemáš dávat 12 let. To není, ale tou plutnou. To jsou ty párečky. Zkoukli do loktu, že jo? 32-11. Stand by! Ještě spustím kufr na mě. Poslu! 13.